Informační okénko. Na výrobu jednoho bavlněného trička se spotřebuje 2700 litrů vody. Ze všech druhů oděvů je z ekologického hlediska nejnáročnější výroba džínů. Obrovská spotřeba vody a obrovská chemizace. V 17 z 21 vodních toků v blízkosti asijských továren na výrobu denimu byly objeveny zdraví škodlivé chemikálie. Celosvětově je každý rok vyrobeno 6 miliard džínů. Na výrobu jedních džínových kalhot se spotřebuje 3700 až 9500 litrů vody. Záleží na mnoha faktorech, ale i když vezmeme to nejnižší číslo, pořád je to, jako když spláchneme záchod 300krát na prázdno. Vlivem intenzivního zavlažování bavlníkových polí došlo v roce 2015 k vyschnutí jižní části Aralského jezera, které bylo čtvrtým největším jezerem světa. Pěstování bavlny je velmi chemizovanou oblastí. Ačkoliv bavlníková pole zabírají asi jen 2% půdy. Pěstování bavlny spotřebuje 25% světové spotřeby pesticidů a 11% světové spotřeby insekticidů. Největším producentem bavlny jsou Indie, Čína a USA. Největšími vývozci bavlny jsou USA, Indie a Pákistán. Polyester je v módním průmyslu aktuálně nejpoužívanějším materiálem i přesto, že jsou fosilní paliva největším strůjcem klimatických změn. Až 90% všech vyráběných oděvů obsahuje polyester, polyamid, elastan nebo akryl. Materiály, které se vyrábí z ropy a jejich produkce je velmi náročná z hlediska produkce CO2. Výroba jedné tuny polyesteru vyprodukuje 5 tun CO2. Nejudržitelnějším materiálem je aktuálně tencel. Během jeho výroby neunikají do ovzduší žádné škodlivé látky, protože jeho zpracování probíhá v uzavřeném oběhu. Tencel se navíc vyrábí ze dřeva stromu eukalyptus, který roste rychle a prakticky sám. Nepotřebuje žádné přehnané zavlažování, ani ho nenapadají škůdci. Módní průmysl se potýká s velkým problémem odlesňování. Každý rok je pokáceno 70 až 100 milionů stromů za účelem výroby textilních vláken, jako je viskóza nebo modal. Před 50 lety pokrývaly lesy 60% povrchu země. Dnes je to něco kolem 30%. 20% z celkového průmyslového znečištění vody je způsobeno barvením textilních materiálů. Za posledních 25 let se dostupné množství čerstvé vody na osobu snížilo o 26%. Lidstvo zároveň za stejné období přišlo o skoro 300 milionů akrů lesů a počet tzv. Mrtvých zón v oceánech, kde kvůli znečištění a nedostatku kyslíku skoro nic nepřežije, se zvýšil o 75%. Mezi další ekologické problémy módy patří vznik pouští, které se rozšiřují v důsledku nadměrného chovu kašmírských koz. Poptávka po kašmíru dramaticky roste a pastviny se mění v pouště. Kašmírské kozy spásají trávu i skořínky a půda se nestíhá obnovovat. Mezi lety 1949 a 2004 vzrostl počet kašmírských koz chovaných na pastvinách v Mongolsku a Číně z 2,4 milionů na 25,8 milionů a jejich počet stále roste. S
Slavná poušť Gobi se každoročně rozrůstá o 3600 km čtverečních a jedním z hlavních důvodů je právě nadměrný chov kašmírských koz. Světová spotřeba textilních materiálů je 73 milionů tun a předpokládá se, že bude každoročně narůstat asi o 4% do roku 2025. K výrobě textilních materiálů a oděvů každý rok použijeme 9 miliard kilogramů chemikálií. Jedná se asi o 2000 druhů. Pouze 16 z nich je organizací EPA hodnoceno jako zdraví neškodlivých. Na území Evropské unie platí dohoda REACH, která upravuje používání chemických látek a zakazuje užívání těch, které jsou pro lidský organismus škodlivé nebo nebezpečné. Materiály vyrábené ve státech Evropské unie, a tedy i oblečení šité z evropských materiálů, by tedy mělo být zdraví bezpečné. Většina oblečení a materiálů je však stále vyráběna v asijských zemích, kde se používají chemikálie, které jsou v Evropě právě dohodou REACH zakázány, protože jsou zdraví škodlivé. Na dovoz oděvů a materiálů obsahujících tyto chemikálie se však dohoda REACH už nevztahuje. Toxické nitky. Organizace Greenpeace provedla v roce 2012 test, kdy namátkou nakoupila celkem 141 kusů oděvů od 20 známých oděvních značek a zkoumala, zda jsou v nich obsaženy chemikálie. U všech značek byl minimálně jeden kus oděvu, který obsahoval zdraví škodlivé chemikálie, označované jako NPE. V konečném součtu se jednalo o 63% všech zkoumaných položek. Jejich nejvyšší koncentrace byla nalezena u značek CAA, Mango, Levi, Calvin Klein, Zara, Jack & Jones, Marks & Spencer. U všech vzorků s potiskem byla potvrzena přítomnost ftalátů. U 4 kusů byla jejich hladina kriticky vysoká. Jednalo se o značky Tommy Hilfiger, Armani a Victoria's Secret. U 2 vzorků se prokázala přítomnost rakovinotvorných aminů. Tyto vzorky byly od oděvního řetězce Zara. Přítomnost chemikálií byla potvrzena i u české oděvní firmy Blažek, což potvrzuje skutečnost, že ani lokální značky nemusí být zárukou. Vždy je nutné pátrat po tom, z jakých materiálů se daná značka šije a kde. Další detaily testů jsou uvedeny ve studii s názvem Toxické nitky, která je volně ke stažení na internetu a rozhodně stojí za přečtení. Organizace Greenpeace se tématu chemizace módního průmyslu věnuje stále. Jejím cílem je, aby se jednotlivé značky zavázaly k nulovému vypouštění nebezpečných chemikálií do 1.1.2020. Projekt nese název The Detox Catwalk. Who's on the path to toxic-free fashion?